Takhle velká orlice celá udělaná z montážní pěny. Vůbec montážní pěna je tady využita hodně, protože tady je třeba takováhle budova a ta budova má vlastně stěny částečně z barelů, to vidíte tady uprostřed, ale předtím sloužily ty barely, že je vyplněly pěnou a tady vlastně jsou stěny z těch barelů. Původně teda vlastně z pěny. Tady je takhle vstup, nevím proč, ale je tady takhle vstup pod tu orlici, takže zase barely vyplněný tou pěnou. Je to tady velice zajímavý. No a pojďte se mnou podívat dál a můžeme se podívat, je tady hrozný bordel. Je to skutečně zajímavé místo. Takže tady vidíte zase stěnu udělanou z barelu. Tady je vlastně původní servis. Vidíte, že někdo úplně šílel s tou pěnou, takže vlastně ty vrata toho servisu jsou taky z pěny. A tady se můžeme podívat na vnitřek tyhle ty budovy, která je celá ze vlastně sudů a pěny. Je to trošku jak z hororu. Naštěstí tady vypadá to, že tady nikdo není. Já vám chci ukázat, jak to vypadá vevnitř. Nevím, jestli bude něco vidět. Dovnitř nelezu, ale jenom takhle tou dírou to natáčím. Tady opět udělal někdo vlastně ryby, lahev vína, sýr, hrozný tady a všechno to bylo z pěny. Nevím, jestli jim bude to video sdílet takhle celý, protože Facebook mě omezuje délku videa. No a tady jsou potom na bocích vlastně záchody, asi to byla bývalá benzínová, nebo ne benzínová pumpa. Očividně to byl servis teda. Asi servis pneumatik. Takže já se s váma prozatím loučím z tohohle velice prazvláštního místa. Ahoj!